Takže čau lidi, dneska si zahrajeme Fortnite a jsem tady společně s Blanketbugem. Čus. A zahrajeme si Fonko a může být to. Hej, kámo, mně to přijde strašně divný, že já sám sebe nevidím, jak mluvím na tom mikráčku, to je divný. Ale ty mě slyšíš asi, ne? Snad. By the way, už to točíme po třetí. Jo, no. A ty mě slyšíš, ne teda? Jo? Kámo, protože já prostě nevidím, jakože to, protože když se podíváš, tak u toho charakteru máš takovej ten, Aha. No jo, ale to, no víš co, no. Jo. Kam budem padat? Já nevím, tak ještě já tam nejsem do supportu. Ne, ale ptám se na potom. Nevím, podle toho jak poletí. Jo, Půjdem počkej, se do budem bet- teda 6 challenge, nebo ne? Ne, půjdem normál. Pokud byste chtěli víc videí s Blanketbugem, tak můžete dát like, odběr, můžete dát i Blanketbugovi odběr. Jo. Fuj, tady je to za sexičený. Hej, můžeš si vůbec dát na spawn fall damage? Ani ne. Myslím si, že ne, ale nejsem si jistá. Já bych šel třeba sem. Já tam ještě mám obrázek, ale okej. Já už tam dávno jsem. Ale to je zajímavý, že vlastně slyšíme, i když tam je obrázek. Jo, no. Hej, já můžu doplavat až na ten ostrov. Nebo já plavu až ostrovu. Už jsem tady. Ale to mě to portí. Kam jdem teda? Ne, pojď tady, pojď do kanálu. Ne, jdem tam, kde to je označený. No tak. Teď půjdem sem. Ten jsou dárečky! Já to zničím. Ne, to nic nebylo. Tady není vůbec loot. Kamože? Tady nejsou žádný zbraně. Dobrý, Kamo, já nic nemám. Já mám jenom náboje. To je hrozný. Kam to je hodně blbá lokace. No, yes! Nech mě Yes, já mám grapper. Já nic nemám, prosím, Andreo. Já nemám ani jednu zbraň. Tak Co to je tady GG. mluví? Kam to je hrozná lokace tohle. Ne, asi. To je fakt nejhorší lokace. To je nějaká výrobna dárku. To je hrozné. Taky Santa nebo co? No, jo, on je friendly. A já jsem si, že není. To je další? Možná to je dobrá lokace. Asi jo, spawnuje samý dárky. Spawnuje to ještě další. Jo, špatně. To je tenhle. Čus. Spawní další. Tak to je GG. Dobrý. Měl skara, no. O, to je shooter, nebo to je hovno. Co to je? To je hovno. Kam to musí, to bude, jak se to říká, to bude, jak se to říká, v miniatuře a v názvu videa, že našli jsme hovno ve Fortnite. To je to někam. No, já mám takovej ten. Já si vezmu místo toho grepra Shockwave. Out of fall, něco si to myslel trochu. Ale kam jdem? Tady Do zóny. Jdeš pryč, tady je copyright. Ještě tam je. Hej! A tu mě Iriady na záchod. Co? Na záchod To si děláš srandu. Ne, fukuj, bohužel. Ale takhle to budeme dělat i na turnaju, jo? No.
Když tak se omlouvám, jsem nachcípaná. Je to tak migruje, ty už to říkáš podsetí, ale on to slušuje. Tady je ta snupa. A tady někdo je, to, nebo to zbací? Teď je Co? zdretový. Týpek, tady je týpek někde. Tady, krčce, ať nás neslyší. Jsou tady týpci. Bacha. Tady. Jo, tam je. Je tam. Bacha, tam je. Kde? Tady šel nahoru. Já nevidím. Ale slyším ho. Taky. No útek. No, tak to je super. A on byl v solu, nebo se mi to zdálo? Nebyl. Byl podle mě, tam nikdo jiný nebyl, ne? Si myslím, kam tam nikdo nebyl. Pojď, co nám to skončilo? Taký frasy. Tak tam se fajtí. Ten týpeček je tam podle mě. Já mám jenom šok, tady musíš počkat. Teď se říká, že máš greter. Já jsem si to pak svopla. Jo, tady se fajtí. Já jsem vzal strike. Odkud? Co to bylo? Kámo, Jak mě mohl zabít šedým skárem? Pár her. Takže jo lidi, teďka si tady dáme Rocket Racing, na chviličku dáme tak ze dvě za jednu hru. tak 2 hry aspoň. Přiznám se, Rocket Racing moc neumím. To stihnu. To asi jo, ale... Kámo, ale on ani není tak dobrý, Peter Griffin. On je hrozně tlustý na fighting. To je pravda. Z něho není tak vidět, kam třeba já bych ho nenosil. Ani kdybych ho měl, tak já ho nebudu používat jenom skrz to, že je tlustý moc. A ten tygr taky, kámo. Toho nepoužívám. Používá ho, ale... A Víkend je tlustý? Víkend? Víkend je normální charakter, jak já mám za Eminem. Ale tyhle 2 charaktery, které jsem řekl, jsou hodně jako fakt. Jsem pátá. Možná Rocket Racing bude hodně No mě tady... Tak GG. Já taky ne, to je normální. Jste jednak největší blázínek. Já nic neřeším. No tak toho se bude předriftovo. Nechci kecat. Kamo, to jsou fakt noobové, vej mě tady tlačí. Násyt jsou strašný. Přede mnou, nechcem. Ne. Proč je to tak málo, Vogo? Hej, a je ta hra pay to win, když si koupím lepší auto? Budu rychlejší. Podle mě taky právě.
kolikátá? První. Co? První? Jo. Takže mi dal 8, 9. No, už jsem to dojela. A ty jsi první? Jo. Je furt vytlačený. Tak pojď lobby. Lidi, ještě tady na konec videa si tady otevřeme v questách bedničku. Jo, taky mám. A padl mi glider nějaký. Je taky Uncommon. nějaký elite. Padl Uncommon, tak nějaký elite servo nebo co. Lidi, tak tohle bude pro tohle video všechno. Dejte like, odběr a čus. Čus.